Ahoj, superkář! Z dnešního, ne už válečního speciálu, jsem moc rád, že se vám to líbilo a děkuju za ohlasy, za což jsem moc rád, tak se vám hlásím tady pod stromečku, stejně jako před rokem. Ale pozor, před rokem se událo to, že jsem vám natáčel video, co dá superkář své ženě. No jo, ale teď se mě to vrátilo. Takže ve finále vám ukážu, co superkářka dala svému manželovi. Takže manželka mě ušila jako takovou malou boudu, koukáme se, co na mě ušila. Říkala, když jsi s předrokem mohl smysnout na mě, teď já si smysnout na tobě. Takže ve finále koukáme se na mě vyprovokovala a nebudem váhat, jdem rovnou na věc. Takže takhle, jako, kdybyste si mysleli, že teď jsem byl ze sprchy, to ne, mám horečku a potím se, takže jsem tím pádem mokrej, ale i v tomhle stavu lehký nemoci absolvuju Vánoce, takže se nebojte. Přiznám se vám, že vám ukážu pár takových zajímavostí, i vlastně jsem dostal třeba takhle zajímavou vojavku, anebo soupravu panáčku, po případě židli, košily na srazy. No, ale jdeme rovnou na věc. Tak, takže mám tady první dárek. No, i chceš to rozdělat? Tak já rozdělám ten druhý, jo? Tak zatím cupuj, jo? Tak, už mě pomáhá, já rozdělám druhý dárek. Chceš taky rozdělávat? Ne, to si rozdělám já, nevím, co tam je. Tak cupuj, jo? Pomož mě a cupuj. Je to velký, neseš to? Nerozbij to, nevím, co tam je. Je, koukej. No, je. Já vám to takhle ukážu, takže děkuju. Mám tady potácky do retrokoutku. Pravý keramický, bezvadný. Máš to cupuj, já to bych cupoval. No, koukej. Je moje. Mi poctivě zavalené. Je moje. Je to tvoje? Ne, to je moje. Ne. No. Mám tady. Ty, co to je? Jaký potácky. A plčka. Na co potřebuju 100 brček? No, no, to ještě nevím, že mám tady s tím 100 brček a 100 nějakých potácků. Je moje. Počkej, ne, Vášo, už tak spěcháš. Pojď, uděláme to. No. Balonky, a jo. Páde, to je nádhera. Počkej, ne. Nevím, co na něm je, tak si ho nafoukneme, ať víme, o co jde. Ať je to nezničíte. To bude hezký. Tak to je krásný, takže moc krát děkuju takhle mojí manželce za... Počkej, co to děláš, Váša? Za úžasný dárek k Vánocům. Takže bude něco na srazy a pro fandy. Takže jasný, že příští technickou musím udělat i večer, tak ho zajel. Sezóna je před náma. Děkuju. Váša, dej si pauzu. Až to rozděláme. Pojď. No. Co to je? Je moje. Já nevím. Uvidíme, jdeme na to. Ať to neprodlužuju. Jinak dostal jsem i spoustu krásných dárků. Magnetický úhelník na svařování. A něco na ty moje záda. Tak, bezva. A jdeme na to. Zadělaný. No, leje ze mě fest. Fest, no.
Ona by se měla byla rozbrušovačka na rozdělání. Jak se teď zesláblej. Tak, už to bude. Tak. No proto, tak. Juuu, počkejte. Je. A pozor, jaká dobovka. Nádhera, mám tady sklo k nějaký žlutý mlhovce. Taky můžu. Taky? Taky můžu. Pačkej, ne, to je tačkovo. Je. Hele, to můžem stavět? No, to budem stavět. Tam bude. Dobový žárovky jsem dostal. Tam bude. Jo, myslíš, tam bude žárovka? Jo. Taky tam pak dáme. Tam, no, tam svítí. A taky. Wow, tak to kouká. Tak teď to hlavní. Pozor, potlesk. Ty jo. Úplně nová mlhovka Praga S5T2. A druhá. Wow. Tak to je krása. Počkej, úplně, já jdu blíž, já nevím, jak je tam je záběr. Já si takhle nakouknu k tobě. Jo, tak to je vidět. Dvě. Úplně nový. Máš to nepraskej, tady ty kuličky. Dvě úplně nový mlhovky na Pragu S5T2. Tady s tím... Nech to propadne se dolů. Tady s tím rámečkem, jako tím hodně bombírovaným. Hodně čučkovitým tělem. A jsou to ještě ty starší, kdy vzadu je kladívková barva, pak ty novější už měly celochrom. To bylo ještě v době, kdy se hodně šetřilo. Ale úžasný. Palácký se žárovkama. Mě by zajímalo, s kterým, Vášo, nech toho. S kterým z kluků se spolčil, až ti poradil. Takže já tady mám mlhovky na S5T2 a nemám s S5T2 nic společného. Nemám ani blatníky, ani auto. To je zajímavé, co tady se děje okolo mě. Ale skvělý. A ne, to nesmíš sahat. Já ti dám krtka. Jo, tak za chvíli. Je tam ještě něco. Já doufám, že přeze mě vidíte. Wow, mám tady ještě... Já to otočím, protože to je zrcátko. Abych manželku netrápil, to musela vědět, že to je zrcátko. Ale mám tady prostě zrcátko, který byl na koncových vozech Praga S5T2 s touhle šedivou gumou. A má taková hlubší a dělala i takovou záclonku. Takže poslední vozy Praga S5T2 měly tohle zrcátko. První vozy měly ještě kulatý, takže krásný. Ukáž to ještě. Je, tady nepozorujeme. No. Tady snížek. Takže už tam není, že mám jedno tohle zrcátko, takže ještě si nekoupím pak druhý, nebo budu schánit. Takže víc. Víš, dárku už tady není, ale moc krát děkuji svojí manželce za krásný dárky, za krásný překvapení. Ohledně Pragolek a přiznám, že oproti minulýmu roku mi to krásně vrátila. Takže Praga vzdar, mějte se všichni skvěle, já si doléčím tu svoji nemoc. Jsem rád, že se vám líbil vánoční speciál, že i dnešek jsme si dneska užili pěkně pod stromečkem a nemám co dodat. Mějte se superkově, jedině tak.